No. Pojď míchat. Pojď míchat, ale to musím ještě nádat ty třešně, to je málo. To se musí pařit ty třešně. To musí ta šťáva všechno. Tam ujíždí. Vaříme s konopím. Bundák 2012. Mlíko. Mlíko. Péťovo mlíko. Péťovo mlíko. Třešně. Kluci fakci. To komentuji rád na YouTube. Jak tady máš? Kluk fakci. Je, mě spad telefon. Do ohně. Tady vaříme mlíko, já tady jedu pumpu, vole, prostě. Jsem tomu naložil, ty vole. Hippies 2012. Nejde to. Hele, rozjetni to. Dobrý, ty červy se budou mít, ještě naposled se nažerou trávy a pak sypnou. Je to moc Počkej, utažený. já ti to musím Je napálit. to moc utažený. Jo. To Ty propíchnu. se myslíš na ten Aha. člověk, protože se bojíš těch vod, že jo? Nemáš tady Já nějakou chodím nebo sem něco? přesně, tady jsou taky. Normálně ji nosím s sebou, ale zrovna dneska ji nemám. Tak to vyklopnu, vole. A tady jsou červený, víš, pořádně. No, tam jsou smaří, no. Jsem to moc utamoval, vole. No, ty si to tam dali s peckou. Nevadí. Pétě, co říkáš na to mlíko? Bude dobrý, vidíš, bude paráda. Vypadá to dobře, ale to je takový hnědý, zelený, takový hnědozelený. Má to dobrou barvu, to už teď se do toho tam rozpouští. To, co se tam má rozpouštět. Dostává se do formy. Dostává. Možná, že si bude lepší, když si do toho takhle každý šáhne pak pěstí a takhle si to vyždí Jo. do pusy a budeš na tom líp, protože si tam vyždímeš aspoň svoje bacily, víc. To ne, my Ne, tomu ne, uděláme Peťovi, ale tričko, svoje aspoň, někomu no. dá tričko nebo něco. No tak dáš košili, ta vypadá, že je nejbělejší. Dáš košili? Košili možná. No jo, no. Já vím, že je z Holandska, no, ale tak pak ji vypereš a bude dobrá, vole. Tohle už je na tu špílku. Péťa třešně, vole. Ono by to pustilo, ale Péťa tam dal třešně a to je to největší zlo, vole. Jo, příroda je příroda. Čekám, že jich tam budou potřebovat tolik. No. Peťa, jak je narvanej, to je paráda, ty vole. Ty vole na to. Posledej, vole. To už stačí, to už tam dávat nebude. A když to bude moc sladký, tak tam dáme trochu rybízu ještě.